Tak, a jak je to s těma brstičkama? Prstíky. Na mě se koukej. Tam. Všechny moje. Schovali se. A my začneme znova. Na hlas. Protože já nikoho neslyším. Já slyším jako sebe. Všechny Moje prstíky schovali se prsty spočítáme. A teď tím prstíkem namalujeme jablíčko. A zpívej. A teď si pro to jablíčko přišel ježek. Ukážeme, jak si hrajeme na ježka. kaštánky. A jak to je o tom kaštánku? Pojďte na květinku a ukážeme zase, jak to je. Spadl Trávičky, uhlí do hlavičky. Plakal chudák malý, že
štancích nešlapejte. Teď si ten kaštánek našla Veverka. Šiperka. A když přišla zima, tak nás tady někdo navštívil. Kdo to byl ten chlupatý, rohatý čert? S kým přišel ten čert? A my umíme o Mikuláškovi písničku, ale musíte zpívat nahlas. Čertem zatancovali. Tak teď zatancujeme. Maminka, jak jsme tancovali s čertem. Tak nachystejte si zadeček, ruce, otočte se na války. Ušlepníme zadečkem. Jednou tam a jednou tu. Zpívej čertí šarlány, tancování to je naše teplo, oheň vaří kaše, co dnes bude k večeři, voláme už od dveří. Bu, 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 jednou tam a jednou tu. Bu, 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 zpívej čertí šarlány, už vy čerti prach a síra tohle.
ale na mě nezabírá. Kdo chceš dostat svačinku, běž si umít pusinku. Bu, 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 jednou tam a jednou tu. Bu, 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 zpívej čertí šarádu. Kožich máte samou blešku, popel se na něj do vešku. To chcete jít do školy a dělat si úkoly. Bu, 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 jednou tam a jednou tam. Bu, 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 zpívej čertí šarádu. Čertí škola, to je žůža, to, co chtějí dělat můžou. Za domácí cvičení mají čertí strašení. Bu, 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 jednou tam a jednou tu. Bu, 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 zpívej čertí šarádu. Čertí bába, čertí děda, neví, co je abeceda. Kdo umí číst a psát, může s námi tancovat. Bu, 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 jednou tam a jednou tu. Bu, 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 zpívej čertí šarádu. Bu, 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 bu. A ještě my jsme malí, šertíci umíme. Rušky, rušky, rušky. My jsme malí čertíci, máme růži na líci, vyšplháme na půdu, uděláme Tak a po Mikuláškovi teď bude jiný svátek, teď přijde co? Přijdou Ježíšek, přijdou Vánoce. Umíme taky, že? Tak, ještě. Umíme jinou ještě písničku? Jakou o Vánoci? No a ty budeme tancovat, ale good light. Paci, paci. Prstíky. Tak, nachystej ty prstíky. Prstíky jsme vyspěli. Paci, paci, pacičky. Uděláme pacičky. Dáme do nich zinky i oříšek. Cháme
Ne? Dobro. Pojď a jeste? Ne. Úplně nakonec zkusíme ty rolničky, které umíme. Srdíčka. Jo. A já chci vidět ty maličké dubky. Krásně. No. Rolničky, rolničky, kdo pak má hlas? Kašpárek maličky, nebo děda mráz. Rolničky, rolničky, co to zvoní v nich? Malinčité písničky, Vánoce a sníh. Sláva už je sníh, jeden na saních. Kluci křičí, zvonek zní, jenom táta stih. Kouká na suměk, uši napíná, co to slyší v rolničkách, hned se vzpomíná. Rolničky, rolničky, kdo pak vám dal hlas? Kašpárek maličký, nebo děda mráz. Rolničky, rolničky, co to zvoní v nich? Maminčiny písničky, Vánoce a sníh. Zvonky z dětských let, hlasy zvonky svět. Těm, co už jsou dospělí a jde znova pět. Zvonte zlatýnka, stačí chvílinka. Vzpomínka, jak rolničky vám v srdci zlacinká. Rolničky, rolničky, kdo pak vám dal hlas? Kašpárek maličký, nebo děda mráz. Rolničky, rolničky, co to zvoní v nich? Maminčiny písničky, Vánoce a sníh. Maminčiny písničky, Vánoce a smích. Máte takový průřez prvního pololetí s náma, ale my jsme si ještě pro mamky a taky připravili jedno překvapení. Tak pojďte tady za paní učitelkou. Šikovní. Anička Klešáková. Kláčka. Ne.